Ahoj, lidé dobrý. Tak jsem se dočkala. Jdu si hrát na zahradníka. Mám tady jeden dlouhatej truhlík. A jednu zeminu. Velký pytel zeminy. Tak si ten truhlík tou zeminou nejdřív naplním. Tak, truhlík je naplněn a já mám tady od jedné dobré duše 3 bulinky jetelinky. Tak si tu jetelinku tady pěkně do toho truhlíku uložím. Ta dobrá duše mi toho dala tolik, že já snad budu muset naplnit ještě jeden truhlík. Tak. Takže nezbyde, než udělat ještě jeden truhlík. Tak tady psaníčko s návodem do kapsy a cibulinky přikraju. Cibulinky přikraju. Tak. Ono si to stejně ještě sedne, protože ta zemina je krásně načechraná. Tak. No. A truhlík jde do mojeho pokojíčka na okno. Tak jetelinka nakonec potřebovala truhlíky 2. A tady mám teďko květináčky, možná tenhle vyberu, ještě nějaký najdu větší, protože tady mám nocenky bílou, červenou a žlutou. Tak tam přijdou dát nocenky. No, tak to je hezký, no, zase jsem vás nenahrávala. No, takže, tady jsem dala 3 semínka červený, 3 semínka bílý, 3 semínka žlutý. Popíšu si je samolepkou, abych věděla, která kde je. A dám si je do pokojíčku na okno, k jatelince. No, a tím končím. Tvá Máňa a tvůj syn Vili. Ahoj. Tak. A jetelinka a nocenky už jsou na mém okně. Tak teď ještě, aby se jim dařilo. Tak, lidé dobří. Ahoj.